Takže já vás zdravím u prvního dílu z pořadu Ukaž Fáro. Tentokrát je tu Jakub. Ahoj Jakube. Čau čau. Takže pověs nám, co to tu máš. Takže toto je Audi RS3 rok 2022. Stojí to 2 250 000 dolarů. Je to pětiválec samozřejmě v quattro, protože quattro je nejlepší. Tak nám třeba pověs něco o tvém reálném životě, co tak děláš, tvoje koníčka, tak? No tak mám rád auta, proto taky hraju na tady tomhle serveru Afterdrive a... No nemám život. Dobře. Takže máme tady motor o objemu 2,5 litru, pětiválec TFSI s automatickou převodovkou a s pohonem všech kol quattro. A taky samozřejmě, jak si můžete všimnout, tak je to velmi praktické auto vzhledem k velikosti kufru. A na to, jak je tohle auto rychlý, tak docela prakticky bych aj řekl. Takže kola stály už nevím ani kolik, ale originál nejsou. Brzdy jsou tam základní, bohužel jsem chudej. Motor je na fullu, level 4, převodovka to stejný a mám tam přidaný turbo. Tak a teď bychom si mohli poslechnout zvuk motoru. No a například třeba to lipo, co nám o něm řekneš? Tak to lipo, to tam už je od výroby, to jsem tam nedával. Celkově ten předek je stejný až na to SPZ-ku, vepředu byla SPZ-ka tady na té černé masce. Černý logo Audi, to tam tak bylo, to jsem nepředělával. A jinak je to auto celý v originálu, to křídlo tam taky bylo. A vejfuky jsou taky stejný. A ještě jedna věc, kterou jsem si nechal přidělat jako příplatkovou výbavu, stejně jako u bavoráku blinkry, tak je panoramatický okno. Hezky pěkně. No, zvenku moc krásný, můžeš nám asi ukázat vnitřek nebo interiér tvé nové Audiny. Takže máme tady. Když se podíváš na interiér, tak já bych řekl, že klasická Audina. Přede mnou můžeme vidět Audi Virtual Cockpit, digitální displej, kde je klasický rychlost, otáčky motoru a tady tyhle z těch blbosti všechny. Pak je tady multifunkční volant, pak tady máme uprostřed 13-palcový dotykový displej, na kterým si můžeme měnit různé jízdní módy, nebo si můžeme tady měnit ambientní osvětlení, hlasitost rádia, různé stanice rádia, prostě klasické věci, jako jsou u Audiny. Pod displejem potom máme klimatizaci, která není dotyková, ale vrátili ji zpátky na normálně tlačítkovou. Stejně jako je u toho i vyhřívání a chlazení sedaček. Má to i masážní sedačky. Je to, no prostě, je to strašně pohodlný auto zároveň. I když je to sportovní, tak je to stále dost pohodlný. Auto má i vlastní Wi-Fi, takže mám tady prostě normálně SIM kartu, na který mám prostě data a může se sem kdokoliv připojit na tuhle tu Wi-Fi, když samozřejmě zná heslo. Na venku začalo pršet, ale i tak rád otestuju tvoje zadní sedačky, takže já si přesednu. Jo, klidně můžeš. Co, jakože ty vole, za to vrení, ty vole, víš co, jakoby. Není to vůbec špatný. Já tě klidně svezu, chceš? Tak to si necháme na test drive. Vy si omlatíš hlavu, vole. Jo, a ještě když jsme u těch dveří, které jsem právě zavřel, tak má to i soft close. A hromadu různých asistenčních systémů, díky kterým samozřejmě nenabourám. Dobře, a jak bys ohodnotil ještě spokojenost s autem? Jak jsi s tím spokojený, doporučil bys to? Když jsem si ho koupil, tak jsem byl hodně překvapený, jak to celkově jede, jak rychle a jak
to celkově akceleruje, protože předtím jsem seděl maximálně tak v Civicu a teď jsem si sedl do tohohle a je to totální raketa. Dobře, takže my se přesuneme na naši testovací dráhu, kde si zkusíme z 0 na 200 s nitrem a potom i bez nitra. Takže jsme na zavřeném prostranství, určitě to není letiště, je to vyhrazeno čistě pro nás, aby se tady zkoušeli vlastně rychlosti v tomto pořadu. Mám v ruce stopky, my zkoušíme si z 0 na 200 s nitrem, protože je to zábavnější, poté bez nitra. A hodíme to do tabulky. Takže jak budeš připraven, můžeš začít. Máš launch control nebo budeš normálně z místa? Takže já pojedu s launch controlem asi. Dobře, dobře, takže zapni ho a jeď. 3, 2, 1, teď. 200. Měl jsem už. Takže 3.39, chceš zkusit znova nebo to necháme? Jo, to je nějaký pomalý, na 2 kila. Mám na 2 kila 3.39, vole. Zkusíme znova. To by ti utrhlo sedačku. 3, 2, 1, teď. 2.39. Asi už nemám nejrychlejší prst, ale tohle byl velmi dobrý čas. Jo, to beru. Tak a zkusíme ještě z 0 na 200 bez nitra. Můžeš launch control. 3, 2, 1, teď. To je slabší. 200. 6.02. Je to slabší, no. To je jak když já dávám s golfem z 0 na 50, no. Takže jsme na konci tohoto pořadu Ukaž Fáro a myslím si, že tohle byl velmi zajímavý host. Ukázal nám tady všechny funkce tady tyhle Audiny. Co bys nám prosím tě ještě řekl na konec videa? Nějakou radu pro fanoušky, pro řidiče na Afterdriveu? Začátečníkům bych doporučil hrát hlavně závody. Já jsem z začátku dělal tu chybu, že jsem hodně driftoval, což mi docela jako ublížilo finančně, jak bych to jinak měl říct. A teďka jezdím převážně jako závody, jsem tam si jdu zadriftovat, ale závody jsou ta cesta. Dobře, Jakube, děkujeme. A my se uvidíme u dalšího dílu Ukaž Fáro na Afterdriveu. Mějte se a ahoj, ahoj, ahoj. Čau, čau.